Setkávání dříve narozených má v Uherském Ostrohu už velmi dlouhou tradici. V současné chvíli se starší lidé scházejí pravidelně, a to každou první středu v měsíci v koncertním sále na zámku. Každou středu je tady docela plno, když ale na seniory čeká speciální vánoční program, nezbyde ani místečko. Na každý ten klub seniorů máme připravený různý program. A právě na prosincový klub seniorů jsme připravili vystoupení dětí z našich mateřských škol, základní školy, příspěvkových organizací, jako je Dům dětí a mládeže Pastelka, a taky máme tady ještě ženský sbor Tetky. Klub seniorů funguje velmi volně. Na setkání u čaje, kávičky a nějaké té dobroty je tak zván každý, kdo má zájem. Hlavním smyslem je samozřejmě přátelské posezení, kdy si lidé mohou sdělit novinky a pobavit se. Čas od času je ale i prostor pro poučení nebo třeba kulturu. Máme přednášky, můžou navštívit různé cestopisné besedy a v rámci vlastně klubu seniorů můžou navštívit výstavy, vernisáže a podobné další aktivity. Klub seniorů v současné chvíli organizuje město, konkrétně zdejší odbor kultury, který také společně s místními spolky a organizacemi zajišťuje nezbytný program. Ten vánoční nabídl malé mažoretky, country, kytary, ale i pravý vánoční příběh.